Ahoj, tady je Lenka Ejva z Života v souladu. Dneska vám ukážu jakou specialitku. Teď momentálně stojíme v políčku, který pěstují jako tři sestry, takže dohromady kukuřici, tykev a fazoli. Ale nepůjdeme do tématu tří sester, ale do tématu ručního opylování tykví. Proč? Když mám nějakou speciální tykev a nechci, aby se mi skřížila s nějakou jinou tykví, tak je potřeba ji opylovat ručně. Já tady mám takovou specialitku indiánskou Sweet Meat Homestead Oregon a tu teda fakt nechci s ničím sprášit, takže i když na tomhle políčku mám jednu jedinou tykev tohoto druhu, tak přesto si nejsem jistá, co mají sousedi, jestli náhodou nemají doma někde nějaký okajo, který by bylo vlastně druhově stejný a skřížilo by se to. To křížení probíhá tak, že abyste měli jistotu, kde se to kříží a kde se to nekříží, tak je to strašně jednoduchý, když se podíváte na první dva latinský názvy těch odrůd, tak když jsou stejný, může se to skřížit. Takže to, co se jmenuje Cucurbita pepo, se skříží s tím, co se zase jmenuje Cucurbita pepo. A pak to třetí jméno je jiný. A zase to, co se jmenuje Cucurbita maxima, se kříží s Cucurbitou maxima. Ale už se neskříží Cucurbita pepo a Cucurbita maxima. To znamená, že vedle sebe úplně klidně můžete pěstovat tykev olejnou, to znamená, to je ta, co nemá obal na semínkách, ta, co se pěstuje kvůli semínkům, který se nemusí loupat. A můžete vedle sebe pěstovat Hokkaido. A ani se neskříží. Ale už vedle sebe teda není možný pěstovat Hokkaido a tady tuhletu krásnou indiánku. Sweet Meat Oregon Homestead. Takže já jsem to udělala tak, že včera jsem si takhle zalepila klučičí květy, takové samečky. Samčí květ poznáme tak, že má takhle jakoby dlouhou šťopku, on většinou z té rostliny jako i docela hodně vyčnívá, není jakoby při zemi, zatímco samičí květ je při zemi a v těchto místech má bambulku, to za chvilku uvidíme, jakoby budoucí tykličku. Tak takhle vypadá kluk a to, co jsem udělala, je, že i kluky, i holky jsem včera večer zalepila, vybrala jsem ty, co dneska pokvetou, tak vám potom ukážu, jak vypadají ty, co ještě jako evidentně nekvetou. Jo? Kdybych to včera neudělala, tak tyhle už by byly rozkvetlí a už by do nich mohla vlézt čelička a už by je sbírala pil a už bych nemohla ten květ použít. Takže zalepila jsem samčí květy, aby je nekontaminovala nějaká včelička nějakým jiným pilem a zavřela jsem samičí květy, aby nebyla ta samička jakoby oplodněná pilem nějaké jiné tykve. To jsem udělala včera večer a dneska, když už je takhle pěkně teplo, je potřeba se podívat dovnitř, jestli už ten prašník jakoby práší, jestli už ten pyl z toho padá. Padá, už jsem se dívala, takže nevím, jestli to bude vidět na tom záběru, ale prostě je to vidět, že krásně práší. Tak teďka to vlastně vezmu, z toho samečka takhle otrhám všechny ty okvětní lístky, udělám si s tolkou tuštičku a opilím ten samičí květ. Udělám to až v tom detailním záběru, protože je docela hodně fouká. Kdybych to udělala teďka před kamerou, tak mi spousta toho pilu odletí někam, kam nechci. Mám to udělaný tak, že na každou jednu samičku mám minimálně dva kluky, ale já to asi tak jako smíchám, že od každého dám do víc květů, aby ta biodiverzita byla zachovaná, aby prostě bylo víc otců prostě v té jedné tykvičce. Tak. No, pojďme na to. Zkusíme udělat ten detailní záběr, což není vůbec jednoduchý kvůli technice, ale třeba se to povede. Tak, pojďme na to. Tak, tady máme dvě holčičky. Snad je to vidět. Tak, já tady položím ty klučičí květy. No a to, co je právě zásadní, je, že tady ta boulička mluví o tom, že je to samička. Tady je taky, nechci s tím moc hýbat, ať ji neulomím. Jo, možná v tom záběru je nebo není vidět, nevím. Každopádně je tam taky holčička. A to, co já teď potřebuju, je vidět, že už by se taky nejradši otevřela. To, co já teď potřebuju, je vlastně tu holčičku opilit tím správným pilem. Takže sundám. Musím si dát teda velký pozor na to, aby tam nepřivítla nějaká včela. Tak, tady mám kluka jednoho šikovného a z něj takhle otrhám. Vidíte, že už krásně ten pil práší, spousta už ho sesypaného dokonce. Tak, teď si dám pozor, abych to nevysypala jinam. Otevřu takhle ten samičí květ. Ten, co ještě není nachystaný, tak ten by se takhle lehce neotevřel, jo? Kdyby to nebylo na opilení. Tak, vysypu tam to, co mi tak jako se tam vysypalo. A pak to ještě udělám tak,
Jo, takhle otrhám a tím zbytkem to opilím. Teď to udělám tady, abych měla zachovanou právě tu biodiverzitu. Tak, tam je včela. Tak ta se tam nějak dostala. Haha, tak tenhle už neopilíme. Nevím, jak to udělala, nevím, jestli to udělala teď v záběru, já jsem si nevšimla, jestli jo, tak je teda frajerka. Takže opilíme jenom jeden, že ten druhej už nebude, už nemám 100% jistotu, že bude čistý. Takže takhle, pak vezmu další. Tak, je vidět vysypaný pil, zase ho tam vysypu. Zkusme se podívat na záběr, jak je vidět ta bliznička, jak vypadá jinak, jo? Jak ten kluk a holka prostě, jak se krásně liší. Tak, zase to tam vysypu. Otrhám. A ten zbytek takhle pěkně opatlám tu blizničku ze všech stran. Tam je ten nektar vidět, jak je tam vidět, jak je tam krásně mokro. Ty květy krásně voní, to je jako škoda, že to necítíte, ale voní teda parádně. Takže já použiju 3 ty kluky tady na tu jednu, když nám jedna holčička padla na čistotu. Tak, zase jo, je vidět, jak je to krásně sprášený už, jak ten pil už opadává. Dám ho tam. Zbytkem to takhle ošudláme. Tak, teď si připadám trošku jak včelka. Tak, a mám to hotový. A teď musím udělat tu důležitou věc. Správně to zase zalepit. Že jestli se něco nesmí stát, tak tam teď nesmí naletět žádný hmyzáček. Tak, já teďka trošku zkrátím ty květy, protože jinak by se mi to tady otvíralo. A zadělám to z jedné strany, zadělám to z druhé strany. Tak. A já si to tak ještě pro jistotu zalepím jednou. Toho samečka použiju ještě u dalšího květu. Ale tenhle květ nechávám volně, protože tam už byla včelička. Tak, takže takhle vypadá opílený květ. A ještě udělám jednu důležitou věc. Tady mám nachystaný barevný provázek. A já se tím provázkem tu opílenou dýničku označím. Protože by se nakrásně mohlo stát, že si to nezapamatuju. A že pak budu považovat za opilený jiný kus, jinou dýni. Tak, nechám to velmi volně, jenom tak jako prostě, aby to bylo označený. Tak, aby to neškrtilo. Ale je to pro mě informace, až budu sbírat opilené plody zvlášť, tedy ty pravé, tak abych věděla, které to jsou. Tak. Doufám, že to tam bylo vidět, to zjistím až za chvilku, až ten záběr zkontroluju. No, jsou vlastně jenom 2 způsoby, jak mít čistou odrůdu tykve. Jeden z těch způsobů byl tenhle. Vypadá tak jako nepřírodně, ale vlastně té kytičce neděláme nic zásadního, nic takového, jako co by jí mělo nějak škodit. Druhý styl, který je úplně nejpřírodnější, ale já na něj nemám podmínky, to je mít vysetou jenom jeden jediný druh tykve, což já tady sice mám, jeden jediný druh kukurbita maxima mám tady prostě v tomhle místě, ale vůbec netuším, co mají sousedi a tady je docela dost domů dokola a stačí, aby do letu prostě 5 kilometrů, takže do letu včel byla nějaká jiná kukurbita maxima a už nemám jistotu, že ten plod bude čistý, že ta semena pro příští rok budou čistá. Takže já volím tentokrát tuhle verzi, protože tuhle nádhernou indiánskou tykev chci zachovat.
Tak jo, dejte mi vědět, jestli někdo z vás zkoušel něco takového, nebo jestli je to pro vás úplně novinka. Mějte se hezky. Ahoj.